takové finále, tady nám zde má být. A teď už jenom rozloučení. Loučí se s váma ženský a mužský zbor Olšava a cymbálová muzika Olšava s přinášením Tomášem Zubrem. Ženský zbor rozhodovatelské hradiště a cymbálová muzika Ženičky s Tomášem Zubrem. Ještě Skopanic, Cimbalová muzika na těch kurečky s Františkem Čovákem. Cimbalová muzika Solán, Tomáše Davidem Kuršťákem a solovisky Michalou Radinovou, panem Ptáčkem. Mužský zbor Konár, Tomáš Roma. Solista Jaroš Kováč a my se díváme pro Moukou, že se možná zdolovat, protože musel jít daleko až za Banskou Bystricu, tak už vyrazil na cesty, ale pozdravuji vás a jsem nadšený a velmi dobře jsem s vámi zpíval, protože jste perfektní publikum. Děkuji všem účinkujícím. Děkuji sponzorům, kteří nás podpořili finančně i materiálně, Vlastíkovi Rešabiánovi za perfektní zvuk, doktorce Krejzové za organizaci zázemí, protože bychom to bez ní prostě nezvládli. No a to je tak všechno a děkuji všem vám, protože jste na výšem zvukáli. Letos oslavili 17. Příští rok nadobudou plnoletosti a tak se jejich duchovní otec, zakladatel a tvůrce Jarda Mikulík rozhodl, že už je za roku dál nepovede, že je nechá jít svou vlastní cestou. A tak mi dovolte, abych mu poděkovala za 17 ročníků legend moravského folkloru, za 17 překrásných večerů plných folkloru, muziky, legend, které tady na tomto jevišti stáli, zpívali a hráli, za desítky muzik a muzikantů, které je doprovázeli a za stovky účinkujících, které tím jevištěm při legendách prošly. Takže děkuju moc.